Plánujete stavbu nebo rekonstrukci bydlení? No pak nesmíte chybět na největším stavebním veletrhu 4Arch, který v polovině září zaplní letňanské výstaviště PVA Expo Praha. Na co se můžete těšit? Zeptali jsme se ředitele stavebních veletrhů Martina Františka Přívětivého. Přeju pěkný den. Pane řediteli, kdy se otevřou brány veletrhu? Dobrý den, mezinárodní stavební veletrh 4Arch začíná v úterý 15. a končí v sobotu 19. září a máme otevřeno každý den od 10 do 17. A co všechno návštěvníci na veletrhu najdou? Především novinky a nové trendy od více než 800 vystavovatelů, které se představí v 7 výstavních halách. No a jaký bude doprovodný program? Rád bych pozval návštěvníky odborný i laický na doprovodný program, který je připravený na průběh celého veletrhu. V pátek a v sobotu bude probíhat dvoudenní konference s tématem stavba a rekonstrukce své pomocí. V průběhu celého veletrhu bude probíhat architektonický studio de facto, který bude připravovat domy v přímém přenosu a navštívit můžeme i saunové ceremoniály. Neměl bych zapomenout pozvat návštěvníky na zahájení veletrhu, který je 15. září od 10 hodin.